No, moje první reakce byla zaražená, protože jsem si říkal, koho může zajímat člověk jako já, ale třeba sdělím něco národu, něco smysluplného. Ale vzhledem k tomu, že ten pořad znám Honzu Krause poměrně dobře, máme spolu za sebou i nějakou práci a ten pořad znám, kromě toho, že tady taky ten pořad tady žije můj úhlavní přítel Jiří Chlumský, taky vlastně nejen proto, že to dělá, ale protože ten pořad jako celá, myslím, že není od věci, když je takovýhle druh pořadu v televizi. A myslím, že by to mohlo být prima i vzhledem k tomu, co je tady dneska za hosty, zvlášť teda, aniž bych chtěl nějak urazit paní Blanku Matragi, který se jako vážím, nevím, co má za sebou dílo, ale Petra Nesačelová, která natočila ten dokument, vlastně Hr nebo film o Heleně Kánové, která je moje taky kamarádka, se kterou jsem možná se seznámit právě díky natáčení seriálu jednoho. Tak jsem si říkal, no tak jo, tak půjdu. Jako, byl jsem nejdřív trošku zaražený, mám nebo nemám, a pak jsem říkal, tak jo, jednou mě to asi potkat muselo, tak mě to potkat. Vůbec ne, ale mám představu, na co se ho budu ptát já. To neřeknu. Nejbližší době můžu vidět, pokud budeme hovořit o divadle, tak je to Švandovo divadlo na Smíchově. Například ve hře Závislosti navzdory, která je o různých druzích závislostí, ať už je to alkohol, nebo lidi, nebo drogy, nebo tak. Potom v dalších asi 10 představeních, která tam ve Švandově divadle. A pak v televizi, no, ale to jsou různé seriály. A teďka momentálně natáčím film, který se jmenuje Horáková. Mám tu čest, obdržel jsem roli Jana Masaryka. Tak to mě teďka tak jako docela zaměstnává a moc mě to baví, ta práce. Woodcopf je takový sport, který není ještě moc rozšířený, nicméně několik mistrovství světa už za sebou máme, poměrně slušnou členskou základnu. Jak jsem se k tomu dostal? No, na vodě, na fakultativním vodáckém kurzu, který pod vedením profesora Petra Pacha pořádáme každý rok. A tam se to na Zlaté koruně každý rok hraje, už snad 25-30 let. No a my jsme si řekli, že nejenom na vodě by bylo dobré to hrát, ale i v té Praze, je to taková záminka, abychom se viděli s herci, s kolegy, nejenom herci, s kterými se nevidíme jinak celý rok třeba, protože jsme každý někde jinde, že máme svých prací a svých rodin, těch povinností je hodně, takže se jednou za rok sejdeme, uspořádáme mistrovství světa ve Woodcopfu a pak jdeme na pivo. No, letos se účastnilo tuším tak 25 hráčů, někdy i 30. No a jako oni těch lidí se tam sejde mnohem víc, že ne všichni hrají, a spousta lidí se tam sejde právě, že se to nabalí, že tam chodí lidi jako prostě si sednout a pokecat a nehrajou ani jenom fandě a pak se zpívá hymna na konci, hymna Woodcopfu a jde se do hospody. Je to venkovní hra, hraje se to v parku na Klamovce, u zahradní restaurace Klamovka pravidelně, takže tam je to vždycky tak jako poblíž všechno, je to takový venkovní sport. Vím, se to hrát moc nedá, ale dá se to eventuálně pořádat i v tělocvičnách nebo tak, ale je to lepší hrát to venku, tak to střílení. Ivan Trojan nechodí, Ivan Trojan má strašně práce, Ivan nechodí. Ivan jako jeden ze zakladatelů nebo z objevitelů toho sportu je jaksi zapsán v análech, ale on přímě řečeno nikdy moc dobrý nebyl. Myslím jako hráč Woodcopfu. Já normálně jako před představením, no jako uvidíme, jestli nebude Honza moc zlobit.